Člověk se někdy, nebo spíše často ptá, co mám dělat. Když si tuto otázku položíme a stišíme se, tak nám odpověď přijde. Ta odpověď ale nemusí být vždy běž tam a tam, udělej to a to. Už dlouho se mi honí hlavou jeden příklad ze svého života. Tento rok jsem poprvé v životě zasel na zahradě brokolici a květák. Rostliny vyrostly, ale po čase se na listech začaly objevovat dírky, potom už větší díry, a protože jsem s těmito rostlinami neměl zkušenosti, tak jsem nevěděl, co listy požírá, a taky se přiznám, že dokud to nebylo v moc velké míře, tak jsem tomu nevěnoval moc pozornost. Dospělo to až do okamžiku, kdy byly listy posety malými černými tečkami, dřepčíky. Teď už jsem samozřejmě věděl, co listy požírá. A pokud jsem chtěl nějakou úrodu, tak jsem musel udělat razantní zákrok. Postříkal jsem listy chemickým prostředkem proti dřepčíkům a jinému žravému hmyzu. Silnějším rostlinám se podařilo přežít, slabším už ne. Myslím, že svět přírody pro nás může být inspirací. I v lidské společnosti jsme v uvozovkách například zahradníci, užitečný hmyz jako například včely, nebo pro nás škodlivý hmyz, jako jsou například dřepčíci. Nejsem přírodovědec, ale určitě i oni mají v přírodě své místo. Jen prostě nechceme, aby požírali naši zeleninu. Vždy tady v minulosti byli lidé, kteří se přiživovali na práci jiných, ale nebylo jich tolik, aby to devastovalo celou společnost. A díky naší zaměstnanosti, starostem, nebo třeba jen lenosti, jsme si toho nevšímali. Stejně jako já, když se mi na listech brokolice objevily první dírky. Ovšem ta naše nečinnost způsobila, že se přemnožili a nejen to. Už obrazně řečeno chtějí určovat, kolik brokolice máme vysít a kolik úrody nám po jejich hostině, na kterou si pozvali i své kamarády, možná nechají. V určitém ohledu teď máme velkou výhodu. Už jsou vidět. Budeme jim pořád věřit, že jsou vlastně včely a že jsou pro nás užiteční, nebo pochopíme, že dřepčík zůstane dřepčíkem. Dřepčík určitě zůstane dřepčíkem, ale to neznamená, že mu musíme nabízet naší úrodu. A pak on bude žít na planých rostlinách, které asi nejsou tak výživné. A tím se přirozeně redukuje jejich počet. Mimochodem, i včely nemusí být vždy užitečné. Pokud mají příležitost, tak si rády usnadní práci. Silné včelstvo vyloupí slabší. Nebo se včely slétnou na jiný stadnější zdroj potravy a přestanou pátat po krajině a vyhledávat květy s nektarem. Tím já nechci kritizovat. Je to přirozené, že chtějí zabezpečit přežití svého rodu. Přestaňme kritizovat dřepčíky a jejich kamarády. Teď je na nás, co budeme dělat. Nakonec se vám svěřím, proč jsem vlastně nahrál tenhle příspěvek. Vadí mi, když slyším třeba i od lidí, kterých si vážím, že není potřeba nic dělat. Ale každý zahradník přece ví, co se stane, když nedělá nic. A Bůh nás vždy vyzývá k tomu, abychom se přičinili, a pak nám samozřejmě pomůže.